naše ruské jesle, něco tam okolo toho jede výspe. Ale tohle, ona jede tam okolo toho mimo výspe. Ne, co jste? A dělá takhle disipový boje. Dobrý den, pane strojvůdče. Kam pak jedete? Něco tam makají, ale něco tam jde ta dělá, ta zvy. No. Pokáte si jde. Počkejte. Já chci jít dolů. Vy jste tapé? No. Jste něco to dělá, ta skle. Je všechno v pořádku? Ne, není. Není? Jste. A co není v pořádku? To dělala ta klesk. Ty má spojit. Co to dělá teď? No, tam takhle, co to dělá, ale proč to něco tam dělá víc? Víte, pane, že ne? Nezde, pane, víš? Že pane, nezde? Ne. Dává tam olí víc. Tak. Proč dává to olí víc? Proč je dystopa pát? Teďka mi voláme, čekáme. Hele, táto, pojď. Sám? No, naště na to objekt, jak jsi to dělá. Já si vynula. Vynula se ruště volá. Hele, drž se pořádně, Lucku. Luciane, drž se nebo půjdeš dolů. Slyšíš mě? Slyším. Tak se pořádně drž. Jak to jede? Dobrý?